Už po 24. hostí Bazilika svatého Jakuba na Starém Městě Mezinárodní varhaní festival. Náš Mezinárodní varhaní festival je v podstatě přehlídkou světového varhaního umění. V letošním roce uslyšíme interprety ze Spojených států amerických, Francie, Japonska, Polska, Ruska a samozřejmě i z České republiky. První, kdo na festivalu vystoupil, byl americký univerzitní varhaník Mark Steinbach. Umělci přijíždějí do Prahy, aby představili své umění, umění své země, interpretační umění, literaturu své země a aby nám také představili náš svatojakubský nástroj. Právě varhany v Bazilice svatého Jakuba jsou originálním nástrojem a nabízejí interpretům velké možnosti. Je to nástroj obrovský, největší v Praze, čítá 8277 píšťal, tedy těch barevných možností a kombinací má opravdu velmi mnoho a dá se na těchto varhanách zahrát literatura od baroka až po soudobou hudbu. Během 8 čtvrtečních večerů se návštěvníci koncertů mohou zaposlouchat do mnoha zajímavých druhů hudby. Je ta dramaturgie každého umělce je na něm samotném. Je to literatura, je to varhaní tvorba, kterou on sám dobře a rád prezentuje, ve které se dobře cítí. A samozřejmě každý ten program je koncipován takzvaně na míru těmto varhanám. Během každého koncertu probíhá videoprojekce, to znamená díky kamerovému systému posluchači mohou sledovat varhaníka při hře. Varhaní festival bude probíhat až do 19. září. Poslední koncert bude poctou skladateli Petru Ebenovi a na koncertu bude recitovat skladatelův syn, herec a moderátor Marek Eben.